Doktor se pokouší zachránit strážmistrovi život. No, ty děti po něm stanou. Ještě ho nepochovávajte. Detektiv Marton objeví nové důkazy. Potřebujeme zjistit, s kým byla Margareta Velická těhotná. Oslava Julíných narozenin skončí. Pusti ma, ty bastard! Škandál si nemůžeme dovolit. Velkou tragédií. Mama! 1890. V sobotu ve 20:20 na Joy Family.